No. Když si to natáčíš, jo, tak to jsi trapněk, to jsi nevytný. Co děláš tady s tím? To je, když najdeš na fotky, aby si dal další. Jo, s čím tady přibližuješ? Tímhle. Jo, to už. A jo, to je krutý. Okay. Cože? Co? Taková dálka, to auto je až tamhle. Počkej, máš to na maximum. Jo. No, jo no. Ty krávo, a to auto je až tamhle. No to je ostrý. Ne, tak teď spočítáme chlupy v nose, no. Tam pustím pecku. Sípus. Tak vypni tu svůj. To překřičíš. No to jo no. Trust issues, jo. No jasně. Co, Pepo? Já si to vypnu a ty si to dej potichu. Víš, že natáčíš. No to je mi úplně jedno. Už jo. No, když budeš bylo natáčet půl hodiny, tak jo.